V hloubce srdce, v hloubce života a v hloubce věčného vědomí. Vás zdravím u hluboké meditace. Bude to vzácná chvíle, kterou tady spolu prožijeme a tuto meditaci dál můžete prožívat. Bude potřeba každého srdce. Je to pracovní meditace a vstup do zlatého věku. Každé lidské srdce dokáže rozsvítit věčné světlo. Je důležité, abychom spolu započali tento krásný věk. Je to v kráse pratrůnu, nekonečného vědomí božského stavu, který se sám transmutuje do vědomé bohyně a tedy začíná nový zlatý věk, který je cestou k hlubokému uvolnění starých programů, nejenom těch globálních, ale samozřejmě programů v každém z nás. Pojďme tedy spolu hluboce, spolu se stát průkopníky světla a tohoto vzácného okamžiku. Pojďte všichni spolu spolupracovat. Ať se nacházíme v jakémkoliv rozlišení. Tento zlatý věk je mimořádný. Nese se v něm hluboké transcendentální poselství. Jak pro jednotlivce, tak samozřejmě vzestup samotné planety, tak taky jako společenství lidských duší. Vím, že se dlouho mluví o tomto zlatém věku, ale skutečně přichází jeho čas a každý tlukot světelného srdce bude důležitý. Takže pojďme se hluboce spolu ponořit v hlubokém stavu srdce do tohoto zlatého věku. Pod hlubokou a krásou bohyně, která se rodí po množství a množstvích nekonečných eonů a nabírá vláhu a nabírá nové vědomí. Bůh se transmutuje do bohyně a začíná jakási nová éra zlatého věku a jaksi přeprogramování cesty. Je čas a dozrál čas být připraveni na tuto velkou božskou transmutaci, protože pratrůn obsahuje vše. Ale vždy taky přichází i na nějaký čas, ne lidský, ale božský, který je nekonečný a časem ani nepopsatelný, že se samotné toto vědomí mění a my jsme toho součástí. Pojďme se tedy spolu ponořit této nepojmenovatelné bohyni, pratrůmu
vědomí, který je samotným vylévajícím se pratrůnem pro tuto meditaci. Pojďme spolu najít právě v tuto chvíli hluboké místo. Hluboké místo v srdci. Sedněte si do klidné polohy. Uvolněte se se mnou. Již od začátku tohoto videa k vám proudí, a jestli to cítíte a vnímáte, aniž bych vůbec něco řekl, že se vás vnitřně něco dotýká. Něco krásného, hlubokého. Pojďme se nořit do nekonečných vod našeho srdce. Pojďme hluboce kráčet ve světle života. Teď vás vyzývám k práci. Vstoupení do zlatého věku. Čím víc srdcí bude právě v tuto chvíli zářit, tím můžeme hluboce pomoci tomu, aby se staré globální programy a individuální programy v každém z nás se naprosto začaly uvolňovat. Pojďme se stát spolupracovníky světla. Pojďte se hluboce se mnou uvolnit. Hlouběji. Hlouběji. A ještě hlouběji. Pojďme opustit osobnost. Jakoukoliv roli, která vás svazuje. Pojďme vystoupat do bezčasové bytosti, kde není jakýkoliv plán či role, jen zářící a hluboký stav. Hluboce se noříme a jsme ve vzácné chvíli. Ve vzácné chvíli tohoto věku. Opouštíme a cítíte to se mnou a prožívejte se mnou. Jakýkoliv starý program. Protože tento pratrůn a nové vědomí, nové světlo, které k nám proudí právě v tuto chvíli, očišťuje naše bytí. Vše dejte na tento portál. Vše tam nechte dát. Zbavte se naprosto všeho, co vás svazuje, co vám brání vstoupit do individuálního a vesmírného a globálního vědomí s Matkou Zemí, která s náma vstupuje do tohoto zlatého věku. Je několik forem tohoto zlatého věku a my jsme v jeho další fázi. Je třeba pokročit jako lidstvo a jedinec dál. Vše staré a nepotřebné nech se z nás přirozeně a v lásce roztáčí až do takové vibrace, že se vše rozplývá ve světle. Cítíte se mnou, jak se celé vaše bytí chvěje.
zároveň na hrudi, v pozemském těle, můžete cítit zvláštní druh tlaku. Přesto, že tento tlak je neidentifikovatelný, přesto v sobě nese nové zrození, nese v sobě nový nádech, nese v sobě novou část. Nezapomeňte, že právě v tuto chvíli pracujeme pro celé společenství. Pojďme zářit srdcem, neboť mistrovské srdce a láska rozsvícuje celé společenství na planetě Zemi. Uvolňujeme v tuto chvíli spolu veškeré staré programy, vše, co nám brání nádechu nového života, nového zlatého věku. Však ty krásná bohyně, ty znáš ten plán. A my se s tebou noříme do tohoto plánu. Víme, že se právě rodíš a že se něco v božském stavu děje. Něco vzácného, něco hluboce výjimečného. A každá duše, každé srdce je toho součástí. Pojďme se hluboce uvolnit. Posílám vám báječný proud energie. Prociťujte se mnou lehkost bytí a jakousi bezčasovou bytost. Jen se nechme nést tímto vzácným okamžikem. Tento okamžik je vzácný v každém z nás. Uvolňují se vás a uvolňuji vás a pozvedám vás, nás všechny spolu, vy mě, cítím a vnímám vaší spolupráci. Jsme bezčasové jakési časové bytosti. A pracujeme spolu. Vnímám vás, jak se spolu noříme do tohoto zlatého věku, vzácného okamžiku bohyně, která se ani nedá popsat bohyní. Je to živoucí duchovní bohyně, která přesahuje všechny břehy. Bůh se sám proměňuje za mnoho eonů do bohyně. To je zlatý věk, zlatý čas proměny. Pojďte se mnou dát celé své bytí na oltář. Pojďte spolu. Vše tady odevzdáme. Veškerá zranění. Veškerá provinění. Veškeré programy, které brání skutečnému světelnému nadechnutí. A začíná první zážeh. Hluboce jsme se teď nadechli, hluboce jsme se teď nadechli a hluboce jsme se teď nadechli. Nejenom tělem, duší a duchem jsme
jakási otevřená svátost a trichtýř. Svoláváme spolu tento výjimečný a nádherný věk. Jsem moc šťastný, že jsem zde s vámi. Každý z vás je spolupracovník u tohoto převratného okamžiku, který bude velice dlouho trvat a záleží na každém z nás, jak hluboce bude svítit srdcem, lidskou a božskou láskou. Dýcháme spolu a jsme naprosto uvolnění. Cítíte a vnímáte, jak do vás proudí tento božský zdroj. I vy jste součástí této úžasné revoluce, úžasné cesty, která je tak hluboká a mimořádná, je samotnou živoucí cestou, která teče přes všechny břehy, přes všechny světadíly, proudí celým vesmírem. Jsme nekonečné bytosti, které kráčí živoucí cestou. Pojďme všichni právě v tuto chvíli znovu vyzářit jeden pro druhého, právě pro tu chvíli výjimečnou energii ze svého srdce. Nadechujeme zrození bohyně. Nadechujeme zrození bohyně pro celé lidské pokolení, pro všechny, které zde jsou, pro kteří ještě teprve čas nastane, neboť přicházíme, odcházíme, ale vy, kteří budete přicházet, pro vás také připravujeme tuto cestu. Všichni jsme součástí, také se navracíme. Nadechujeme tento výjimečný proud bohyně. Cítíte, jak se ve vás akumuluje nepopsatelná energie. Není potřeba žádné představy, žádné myšlenky. Jen buďme spolu otevření, uvolnění a bezčasoví. Naše bytí je připravené. Naše bytí je uvolněné. Naše bytí září novým věkem. Pro tebe, milá planeto. Pro tebe, můj bratře a sestro. Pojďme teď, právě v tuto chvíli, všichni jsme součástí tohoto věku, vyzářit jeden pro druhého tekoucí srdce. Právě v tuto chvíli vyzařuji pro vás všechny uvolnění programů. Pojďte si se mnou říci v duchu, jsem součástí zlatého věku a uvolňuji a propojuj se s každým srdcem, s každou duší, aby jsme všichni společně kráčeli v tomto výjimečném okamžiku, v tomto výjimečném a vzácném okamžiku. Všichni jsme vzácné bytosti. Cítíte se mnou, jak se celé tělo uvolňuje, jak jste propojení s každou lidskou bytostí a s každým lidským srdcem. Je to vzácný okamžik,
neboť jste tady i pro ty druhé. A my si navzájem teď pomáháme. Jsme propojeni v tomto nádherném srdci a z každého srdce, ze kterého se line přenádherné světlo, se stává jedno velké srdce. A my uvolňujeme a předáváme všechny tyto hluboké, zakořeněné, staré programy do nového věku. A zde se rozplynou a zároveň se uvolníme pro hlubokou část dále. Pouštíme a uvolňujeme vše staré, neboť nadechujeme nový věk. Naše srdce se tetelí novou září, novým čistým proudem. Jsme svědky nekonečné záře. Jsme všichni spojeni v jednom proudu lásky. Bohyně, ty, která se sama rodíš, sama ze sebe, z Boha, v jednoty božského vědomí, vystupuješ ty na světlo jako jedinečný skvost a budeš nás provázet věky věků. Přichází tvůj čas a my jsme součástí. A my se propojujeme srdcem a uvolňujeme se v tomto věku, neboť ti říkáme, že jsme na tento věk připravení. Uvolňujeme vše, co jde uvolnit. Cítíte, jak se v tomto absolutně očišťujete, jak je očistná tato meditace, jak je hluboká a jak je vzácná, jak je výjimečný tento okamžik. Zároveň jsme hluboce tiší a kráčíme ve zlatém věku. Jsme součástí tohoto nového vědomí. Přijímáme v srdci nový věk, nový zlatý věk. Rozpouštíme vše staré, co nám brání se otevřít živoucí bytosti, živoucí lásce. Nepředstavujte si v tuto chvíli nic, jen buďme spolu uvolnění a v srdci. Hořme srdcem a láskou, protože to se samo tam lije. Cítíte, jak se celé vaše bytí chvěje, jak žije novou, hlubokou cestou. Chvějeme se v novém životě. Chvějeme se v novém srdci. Cítíte se mnou, jak se bourají staré hranice, jak se otevírá nová éra. My jsme součástí této cesty nového věku, přerodu Boha do Bohyně. Jsme součástí výjimečné éry, která v nás žije. Je to nový věk, je to nová cesta. Cítíte, jako kdybyste se v tuto chvíli nadechli novým dechem. Je mnohem svěžejší, je mnohem uvolněnější. Cítíte, jak povolila hruď. Cítíte, jak povolilo celé bytí. Začíná vzácná cesta. Je třeba, abychom všichni spolu spolupracovali. Všichni se uvolněme. Bohyně, přijímáme nový věk, novou éru, novou cestu zlatého věku.
odevzdáváme vše staré a nepotřebné, co nám brání plně nazřít tuto novou éru. Není v žádné představě. Toto nové vědomí je zcela průhledné. Je neohraničené. Je nekonečné a nemá žádnou hráz. Je živé, proudící a cítíte, jak se zároveň teď pro vás nalévá aktivní energie. Cítíte se mnou, jak se nalévá velký proud a vy, kteří jste byli hluboce unavení, cítíte ten životodárný proud, jak do vás proudí aktivní energie, která vybuzuje k novým úkolům, k novým cestám, k novým myšlenkám, převratnému vědomí, převratnému stavu. Od této chvíle se přesuňte do vyššího vědomí. Vstupte do převratných myšlenek. Vstupte do průhledného vědomí, vstupte do éry lásky a srdce, vstupte do nového života. Toto spolu dáváme do jednoho srdce a všichni se z tohoto srdce napájíme. Je zde čistá energie lásky. Není zde nic, co by bránilo tomuto skvostnému a vzácnému naplnění. Cítíte právě v tuto chvíli, jak se upgradoval celý váš vnitřek. Jsme spolu u toho, jsme spolu v tomto výjimečném okamžiku. Jsme v nové éře, která se započíná. Jsme v novém zlatém věku a jsme v jeho části další. Prošli jsme dál. A toto je výjimečný okamžik, nebo zlatý věk se započal již dávno. Ale my jsme teď se posunuli v jeho další části dál. Nechte do sebe jen proudit převratné nové vědomí. Rozhodujte se na základě nové cesty, nového vědomí, které není ohraničené, nové cesty, nechte staré věci, které jsme odevzdali, odplynout a začnete teď právě v tuto chvíli novou transcendentální myšlenkou, novým vědomím, novou cestou. Teď právě započněte něco nového ve svém životě, něco převratného, něco uzdravujícího, něco, co je přesahující starý program. Začíná nová éra. Jsme v ní spolu. Začněte žít z tohoto nového uvolnění. Z této hluboké cesty, která je samotnou převratnou cestou, neboť nejdůležitější je zrození Boha v Bohyni. Toto je výjimečná část, na kterou jsme čekali. Jsme součástí. Buďte stejně převratní jako Bůh z Bohyní. Buďte stejně převratní jako tento věk. Jsme součástí. Všichni jsme z jednoho těsta. Milujme se. Všichni jsme důležití. Nerozhodujme podle starých programů. Nechte proudit živoucí pravdu. Nebo jsme všichni z jednoho krásného života, z věčného života. Pojďme nasát tento výjimečný a převratný okamžik zrození Boha v Bohyni. Jsme součástí tohoto zlatého věku, jsme součástí tohoto přerodu. Pojďme se spolu uvolnit. Cítíte, jak jste nádherně uvolnění, jak jste plný světla. Cítíte, jak jste se nádherně nasytili
něčím výjimečným. Každý z vás byl důležitý v této meditaci. Připojujte se kdykoliv do této meditace. Kdykoliv, neboť je v ní tok této nové cesty. Je v ní tok nového vědomí. Jsme v nové cestě spolu. Jsem šťastný, že jsem s vámi, neboť je to vzácný přerod. Jsme spolu nádherně uvolnění a vydali jsme veškeré staré součástky. Dýchali jsme celou dobu spolu v jednom dechu, v jednom srdci. Není představa žádná. Jenom čistého bezčasového vědomí, neboť vše se lije v krystalickém nádherném světle. Není potřeba žádné představy. Jen vnímejte, jak se sami proměňujete. Jak se právě v tuto chvíli ve vás něco nového rodí. Něco tak hlubokého a výjimečného cítíte právě v tuto chvíli, jak se to nedá ani popsat. Nepopisujte. Nechte tento věk ve vás zrát. Pomozte mu právě tím, že začnete žít novou cestou. Čistou, vědomou a živoucím srdcem. Neboť srdce je tím zázračným, nekonečným prostorem, kde se střetávají hluboké duchovní stavy. Je zde hluboké světlo a láska. Tato láska spojuje celé dílo Boží. Bohyně v nás rozzařuje tuto hojnou lásku. Bez lásky nic není. Pojďme spolu žít tímto srdcem. Nech se srdce stává inovatářskou a inovativní cestou. Jsme ve zlatém věku srdce. Je to přenádherný, hluboký stav. Je v něm nové nadechnutí. Je v něm nová cesta. Je to přenádherné a blahodárné, až ztrácím slova, protože prožívám to s vámi. Je to úžasné, živoucí. Cítíte se mnou, jak je to živoucí? Cítíte se mnou, jak je to živé? Jak celá tato meditace je živá? Je to živoucí srdce. Nech se bytí stává celé srdcem. Neboť zde začíná nová éra. Jsme všichni v nové éře. Začněte novou cestou. Již v tuto chvíli se ve vás rodí nové nápady, zrozené z lásky. Pojďme pomoct přerodu Boha v Bohyni, neboť je to mystérium, na které čekáme. Toto mystérium se odehrává v každém z nás. Přijímáme hluboce toto mystérium. Odehrává se v našich srdcích, odehrává se v naší bezčasové bytosti i časové. Odehrává se na všech úrovních. Jsme mystériu zlatého věku. Jsme součástí tohoto mystéria, které je naprosto výjimečné.
jsme v nádherném a prostorném a nekonečném životě. Jsme teď a tady v novém prostoru. Tak se stáň. Žijme v tomto novém zlatém věku. Žijme v této revoluci a evoluci. Začíná nová éra přerodu Boha v bohyni. Toto mystérium se odehrává v každém z nás. Žijme srdcem, milujme se. Krásnou cestu životem. Inspirujme se jeden v druhém. Miluji vás.